Na jeviště Olomouckého moravského divadla se vrací Strausova opereta plná hitů Noc v Benátkách. Patří k nejoblíbenějším a nejhranějším operetám, které zkomponoval. Příběh vévody sukničkáře, který v průběhu jednoho večera a noci dostane pořádně za vyučenou, se na jeviště moravského divadla vrací po 16 letech. Inscenaci režíruje Dagmar Hlubková, autorem hudebního nastudování je Tomáš Hanák. Premiéra je již tento pátek 18. února v 19 hodin, druhá pak o den později ve stejný čas.